Objektiv Beroun ve spolupráci s regionálním magazínem Kurýr uvádí. Víte, že... Koukolova hora. Hora vápence, jeskyní, zbožnosti a přírodních vzácností. Její vrchol se nachází ve výšce 471 metrů nad mořem. Jmenuje se podle jistého Viléma Koukola, který byl v 15. století majitelem panství Popovice a vlastnil i samotný kopec. Svoji horu pronajímal vápeníkům a proto tu dnes nacházíme malé zarostlé lomy. Právě tady se začala odvíjet historie těžby vápence v regionu. Koukolova hora je opředena pověstmi o loupežnících, kteří prý přepadávali obchodníky na stezce do Prahy, nebo pověstí o rytíři, který tu zavraždil nevinnou dívku. Na její památku pak postavil na vrcholu kapli. Pravda je ale poněkud odlišná. Kapli, která tu stojí od roku 1832, nechal postavit rektor Karlovy univerzity Antonín Karel Murdoch, který byl vlastníkem panství na Tmani. Kaple svatého Blažeje prošla v roce 2009 velkou rekonstrukcí, která ji de facto zachránila. V minulosti vypadal vrchol hory úplně jinak. Vypráví o tom zdejší naučná stezka. Nejvyšším partím kopce dnes dominují převážně borovice lesní. I přesto, že není Koukolova hora součástí žádné chráněné oblasti, najdeme tu vzácné rostliny. Bělozářku liliovou, lilie zlatohlávku a okrotnici bílou. Na jaře se jižní úpatí proměňuje díky kvetoucím bylinám v motýlí stráň. Hora odkrývá i pravěkou minulost. Je totiž významným nalezištěm skamenělých liliec a hlavonožců, které tu zkoumal sám Joachim Barrande. Najdeme tu i několik jeskyní a tajemných dutin, ve kterých rádi zimují netopíři. Vyjděte se podívat až na vrchol. Dostanete se na něj po žluté značce z Popovic. Za finanční podpory města Králův Dvůr vyrobilo ve spolupráci s regionálním magazínem Kurýr studio Objektiv Beroun.